Čau, tady Lekr ze Suby a v dnešním díle vám ukážu dva způsoby, jak si dobít dáčkový site. Na oba způsoby budeme pro mě potřeba si dobít mint. To zajistí jeden hráč, který hodí následující kombo utility. Srovná si konec dveří se stěnou, namíří si sem, hodí smoke, točí se, namíří si na roh dveří, jde trošku nahoru a hodí molotov. A otočí se a hodí entry flash. Tím bude zasmoukovaný long, zapalený boost a trochu tu bude palit i short. Jakmile bude mít kontrol midu, tak se můžeme pustit na první způsob a to je split Ačka přes long. K tomu budeme potřebovat dva hráče, kteří hodí utility a pak dva hráče, kteří budou běžet přes long. První hráč se nachystá sem, namíří sem a jde trošičku nahoru a mezi telefonní dráty a hodí smoke a běží směrem k longu připravovat se na push. Druhý hráč se postaví trošku za něj a hodí následující smoke. A vidíte i takový roh, jde trošičku doprava, trošičku nahoru a hodí smoke. Tyhle dva smoky zapříčiní, že bude odsmokovaná knihovna a bude odsmokovaný oblouk. Ten druhý hráč, co házel smoke do oblouku, se nachystá a hodí entry flash na long. Nyní tady bude nachystaný už jeden hráč, druhý hráč, který házel smoke a oba dva běží rychle do siteu. Tady bude ještě odsmokovaná knihovna. Jakmile ti dva hráči budou někde na téhle pozici, hráč, co házel entry flash na long, hodí entry flash do siteu a běží shortem. Tudíž budeme mít dva hráče, kteří běží přes long, jednoho hráče, který běží přes short a zbylí dva hráči můžou taktéž. Jeden může běžet přes short a druhý klidně může běžet přes apartmány. Důležité v této taktice je, aby všichni vyběhali ve stejnou chvíli a aby se refragovali. Druhý způsob dobití Ačka bude push Ačka přes short. Znovu bude potřeba dobití midu, jak při první způsobu, a jakmile budeme mít už kontrol midu, tak jeden hráč se nachystá na smoke malého písku, jde si na tuhle pozici a namíří si nakonec květináče. Poté se co nejrychleji posune do této pozice a nachystá se na molotov. Namíří si na ten konec stromu, hodí molotov, namíří si krozem trošku nahoru a hází netka do fleše. Bude to vypadat rychle, že hodí molotov a hodí netka do fleše. Další tři zbylí hráči běží přes short. První hráč se nachystá flash a odrazem o stěnu hodí flash do siteu a běží otevírat site. Druhý hráč běží s ním a otevírá taktéž site a třetí hráč se bude starat o pit. Pak tu máme čtvrtého hráče, který hází do utility a ten pomáhá dle situace. A poslední hráč může jít třeba přes ten smoke na longu, může odchytávat hráče dozad, anebo ho můžeme poslat na Bčkový site, kde bude odchytávat rotace. V tomto díle jsme si ukázali dva způsoby, jak dobít Ačkový site. Doufám, že se vám video líbilo a těším se na vás v dalším díle.